Hoj, dámy a páni, máme tady další tentokrát trošičku speciální videjko. Malinko speciální, jako nebudeme z toho dělat nějakou velkou viru. A v čemže je to extra? No tak po dlouhé době jsem si dal tady jedno pivečko, už je ve mně, kompletně celý. Nějaká malá odezva, řekněme nějakých 5 minut, takže si myslím, že to bude trošičku zná, protože po pivu bejvám maličko unavený a je možné, to bude i trošičku znát na reflexech. Hlavně dnešním soupeřem je, jak za chvilku uvidíte, Tampa Bay Lightning, takže si myslím, že to nebude vůbec jednoduché utkání, takže jdeme čapat a doufám, že to zvládneme, protože to chce pěkně pár kotoučů vychytat, nějaké to čisté kontíčko. Dlouho nebylo, obzvláště proti Tampě by to opravdu chtělo, takže jdem na to. Vás, dámy a pánové, u našeho dalšího dílu ze hry NHL 21 v kariéře bije pro zabrankáře. Jak teďka můžete vidět, dal jsem klasický betony, aby jsme neměli pořád tam ty, řekněme, křiklavý. Budu to možná tak nějak střídat, jak se to vezme, ale asi tyhle sty budeme mít častěji. Každopádně dneska tady máme, jak už jsem říkal, trochu speciální duel, to už jsem představil na začátku, protože jsem vám samozřejmě hodil videjko, ale říkám si, strašně dlouho jsme se nepodívali na možnosti nákupu, s tím, že já tady mám momentálně naspořené více než 2 miliony, protože jak víte, máme i teďka něco lepší smlouvu, takže trošičku lepší plat, s tím, že jsem samozřejmě nic neutratil za uplynulou sezónu a půl, takže si říkám, že by nebylo špatný pořídit si byt, protože přece jenom už by to chtělo, aby jsme měli vlastní vyžití. A jo, to by mohlo být rozhodně fajn, ale já bych chvilku počkal, koupil bych byt potom, aby jsme bydleli, protože teďka samozřejmě máme určitě nějaký příbytek někde bokem, tak tam už jsme určitě cenežosti zabydlený, něco pronajmutýho možná od našeho klubu, že by nám platil, to by nebylo vůbec na škodu. Ale co bych koupil, tak je jednak možná tu posilovnu, velkou posilovnu, ta nám chybí, ale chtěl jsem koupit sběratelský umění, už jsem z toho důvodu, že předvídavost plus 2 a to je právě něco, co ještě nemáme na plný úrovni, takže si myslím, že by to se to mohlo hodit, takže já to určitě vezmu, tak paráda, je to na pořád samozřejmě a tady, protože výdrž se hodí a chytání dorážek se taktéž hodí, tím pádem je náš golman zase o trošičku lepší, takže abych nezapomněl, tak to sejme, no ale máme 702, jsme v polovině toho, co potřebujeme na barák, takže jako myslím si, že není o čem, jako já vím, hele, v realitě bych si ten dům vzal raději, ale pro nás to momentálně není úplně relevantní z několika důvodů a to z toho, že prostě nám to tolik nepřidá, nebůstne nám to toho hráče, nevím, jestli mi tohle to teda pomůže, troufal bych si říct, že moc ne, ale lepší alespoň trošku než vůbec, takže hej, můžeme se na to vrhnout, já sám jsem zvědavý, jak se celý tohle sto vyvrbí. Jo, dámy a páni, můžeme se do toho pustit. Popravdě nemám ještě úplně projetý dresy Dallasu, ale no, říkám si, že bych tady dělal ty alternativní, i když ne. Dneska dáme klasiku, dneska dáme klasický hostující, tam u Tampy to samý. Tam si myslím, že bychom teďka asi neměli ani dělat nějaký špíglený, ale ty alternativní jsou teda fakt bomba, ty mám hrozně rád. Se mi hrozně líbí. Tam pěráme rozhodně klasiku domácí, protože samozřejmě jsou na domácí půdě a vypadá to, že útok máme lepší, obrana je teda horší, ale brána by měla být lepší zase. Což se docela divím, ale nezlobím se, nestěžuju si, jdeme porazit současné vítěze Stanley Cupu dvakrát v řadě back to back. Což je za mě teda jako neskutečný výsledek, s tím, že tady bych i mohl, dá se říct si, poděkovat časopisu X-Hockey, který jsem začal nově odebírat, už jsem to měl teda v plánu dlouho a jako musím říct, že fenomenální časopis, bejt větší, tak bych je zažádal o spolupráci jenom ve směru, že bych od nich dostával čísla zadarmo a promoval je, já vím, tady si věřím hodně, ale fakt jako za mě skvělý časopis, jako hodně se mi to líbí a dozvěděl jsem se pár velice zajímavých věcí, ku příkladu, že Killorn měl zlomenou lýtkovou kost během hraní v playoff a jako odehráli to, vyhráli to, neměli to bez obětí, jako tady se opravdu ukazuje, že hokejisti jsou skutku chlapi z oceli. Je to není jako nějaký čutalista, který si tamhle každou chvíli chce lehnout a snaží se získat penaltu, já nevím, přímej kop a bůh ví co ještě. Dělá jak neskutečnou cetí bolest, jak hrozný to je, jak chudáček nemůže hrát.
a prostě neustále se snaží padat, furt divuju. Hele, jako já vím, že takhle, takovýhle není každý, ale já prostě, když se čas od času podívám na fotbal, tak já tam doslova nevidím nic jiného. Je to i možná tím, že se na tyhle věci soustředím. Jako první zákrok, která vůbec nebyl jednoduchý. Kučerov se tam dostal do hodně dobrý šance a tady můžu být rád, že dělám ten svůj postoj trošičku dál od tyčky a on nám trefil přímo beton, protože máme ještě postoj, který je trošičku více roztažený, nebo dobře, roztažený úplně na max a to nás teďka zachránilo, protože tady mohl být jeden brzký gól v naší síti. Ale jak říkám, chvála Tampě a obzvláště hráčům, který hráli přes zjevná jako velká zranění. Výborně, pěkný zákrok, tady nevím, proč jsem dával povel k tomu, abych zaujmul rozklek, protože nám kotouč jí letěl nahoru a mohl jsem inkasovat, že by mi to letělo přes rameno, naštěstí než golman je dostatečně vysoký, ale jak říkám, Killorn, zlomená lítková kost, další byl, tuším, Headman, co už si v březnu utrhl meniskus, což nebudu lhát, já to absolutně nechápu. Nechápu, jak někdo mohl takhle strašně dlouho hrát a jenom můžu tleskat, jako fakt skutečně chlapi z oceli, který si rozhodně ten Stanley Cup zasloužili. A celkově rozhodně to nebyl výplod pouze hráčů, ale i samotných generálních manažerů, o kterých budu jako právě dneska mluvit, samozřejmě v rámci používání informací z tohoto časopisu, který se ženete, tak je to dvou číslo, tuším 7, 8. Na přebalu máte Tampu, kde Stamkos zvedá Stanley Cup, takže si myslím, že to není se tak těžký to podle toho najít. A hej, za mě jako super časopis, mám to číslo teda dvakrát, jo, protože jsem si ho jednou koupil tady, pak jsem si objednával, trošičku špatně jsem si ho zaškrtnul, ale to je moje chyba, nedá se nic dělat, hold, nikomu udělám radost ze svých blízkých a dostane časák zadarmo, takže proč ne? Jo, s tím, že jak říkám, Headman, tyve, od března utrhnutý meniskus, fakt nechápu, jak si někdo může bruslit, já měl natržený vazy a už to byl masakr. McDonough a Goodrow měli zlomenou ruku a Kučerov dokonce dohrával playoff se zlomeným žebrem, o čem jsem věděl, že ten byl na injekcích, protože tuším v semifinále dostal tvrdý hit od někoho z Islanders. Ale jako rozhodně palec nahoru, tady jde vidět, že skutku hokejisti jsou úplně z jiného těsta a jediný co, tak zaslouží jeden pořádný salut. A samozřejmě bych tady ještě mohl vyzdvihnout, jak jsem říkal, generální manažery Tampy, protože ku příkladu Bruce DeBoys, co udělal za fenomenální tah, kdy vyměnili dva hráče ze Chicaga. Já už teďka nevím přesně, o který se jednalo. Já jenom jak říkám, jako tak nějak, co si právě pamatuju z toho článku, já neříkám. Já tady jako nemám ani čas nic číst, protože to bych se na tu hru nedokázal soustředit. Ale myslím, že tuším, že jeden z nich byl Gáborík, nevím, kdo byl ten druhý, že právě vzali pod svá křídla, ačkoliv už dávno v NHL nehrají. A právě protože dlouho v NHL nehrají, tak se mohli dát na listinu dlouhodobě zraněných. A tyto hráči se nepočítají pod platový strop, takže to byl důvod, proč se vešli. No samozřejmě pak vyšlo to, že Kučerov se vrátil po operace kyčle do playoff, že jo. Takže a tam byl nejproduktivnějším útočníkem ze všech, takže jako jo, musím říct, že jim to pěkně vyšlo, ale na druhou stranu musíme uznat, že některé ty tahy byly absolutní topka a zase za co bych vyzdvihl ten díl časáku obzvlášť je článek o Andreji Vasilevském, což jako jak někteří z vás ví, kteří mě sledujou, tak Andrej je samozřejmě moje top trojka golman. Nebo top trojka, je v mojí top trojce, ne že by on byl jako trojka, ale hej. Jako skvělý článek. Je to výborně sepsaný, dozvíte se tam i něco nového, obzvláště pokud vás ty dotyční hráči zajímají. Takže já můžu čistě a jednoduše jenom doporučit, jako nebudu lhát, když teďka bychom tam mohli, ne. Ani nevím popravdě, jakou má teďka Tampa sestavu, teďka po těch třech, čtyřech odehraných sezónách, vlastně čtyřech, protože jsme první odehráli v dresu bílých tigrů. Úplně ta prvotní, pak máte off-season, že? Takže to byla taková krátká sezónka. No a pak jsme odehráli dvě, s tím, že první sezónu jako dvojka, druhou sezónu už jako jednička, tam jsme i získali Stanley Cup. Takže samozřejmě se můžeme pyšnit, že náš brankář je vítězem Stanley Cupu a dvojnásobný držitel
William Jennings Trophy, což je pohár pro brankáře, který obdrží nejméně gólu na zápas, má tam právě nejnižší číslo, average goal per game. Což znamená průměrné goly na zápas samozřejmě. Takže no, jako, jenom je škoda, že tohle je trofej, která se nezapočítává do milníku, tudíž se bere asi jako nějaká podřadna. A je pravda, se tolik nevyzdvihuje ku příkladu na rozdíl od Veziny. Wow, pěkný save, moc pěkný save. Jako ta Tampa opravdu nepříjemně zatlačí. Opravdu umí nepříjemně zatlačit, Vasil se příliš nenudí. Teda Vasil se docela nudí, bych řekl v bráně, určitě by mohl být pod mnohem větším tlakem, ale tak co čekáme, že jo, pořád proti nám hraje jako dosti silný tým, který teda nevím, jako, jak říkám, jakou má pořádnou sestavu, hodně z těch hráčů ani nepoznávám, takže 100% to tam bude pozměněný nějakým způsobem. Už to tam bude potradovaný, tuším, že Stamkos už tam ani nebude, a teďka, wow! Výborná kombinačka, Big Cat nedokázal dosáhnout na tuto střelu, výborná práce, vedení je hnedka naše, Richard Reckl, druhý gol v této sezóně, dobrá práce, otevíráme skóre, alespoň my, to je vždycky dobrá zpráva, jako na druhou stranu tady to měl Vasil opravdu náročné, tohle to nebyla zrovna příjemná situace, jako rozhodně ne. A jo, s tím, že bych teďka jako troufám si i říct, že Tampa nedokáže vyhrát třetí Stanley Cup v řadě. Přál bych jim to, samozřejmě je to tým, který mám hodně rád. Já jsem kus vemena a to je přesně důvod, proč nerozehrávám, když je někdo přede mnou. Oh my god, takovej save, takovej výborný save. No to nemyslíš vážně, ty vole, přímo na hůl. On se mi zvednul. Ty, ale on to skvěle trefil zase, jako. On se mi ještě ani nepřizved. Oh my god, já jsem takhle úplně zbytečně zazdil naše vedení, oho. Boha jeho. To je přesně ono, no, to je přesně ono, já nepřemýšlím, mám v sobě to jedno pitomý pivko. A nepřemýšlím prostě, už jsem jetej, jako ne, že tady pomalu usínám, ale jo, jako Tampa tlačí dobře, my už máme zase hnedka nad 90%. A jestli tohle to bude jediný gol, který dostanu, což jako by nebylo špatný. A já se takhle připravím o čistý konto proti Tampě, tak já se budu chtít zazdít. Každopádně, jestli si nikdo z vás nevšiml na začátku, tak děláme Dallas dvojku nakonec. Protože ten zápas, co jsem vám ukazoval v minulém díle, tak to byla předsezóna, já jsem na to vůbec nekoukal, jsem si myslel, že předsezónu mám za sebou. A ne. Takže my dáme nakonec stejně dvojku, což nepobírám, i Dallas se ke mně chová jako k nováčkovi, ale zase u toho Dallasu mi to dává trošičku větší smysl, protože přeci jenom jsme v tom týmu nově, takže tam to zase tak nehrotím jako u Rangers, kde jsem prostě za ně hrál třetí sezónu. Vychytal jsem jim Stanley Cup a oni se ke mně chovali, jako kdybych byl u nich úplně poprvý. Na druhou stranu, jestli nám to bugem prostě dá šanci vyhrát Calder, tak já se zlobit nebudu, ten bych jako určitě rád získal. Ačkoliv taky, ten se nepočítá do milníku, jo, nevím proč. Každopádně Tampa, jak vidíte, tlačí opravdu hodně. Což když máme zase řeč o Tampě, o který se dneska asi budeme bavit hodně, tak nakonec Corey Perry. Corey Perry je stělesněním příkladu, když je nemůžeš porazit, tak se k ním přidej, protože pokud někteří z vás neví, tak když Tampa vyhrála první Stanley Cup, tak porazili Dallas. Hádejte, kdo hrál za Dallas. V té době hrál Corey Perry za Dallas. V současném ročníku Tampa ve finále porazila Montreal. Kdo hrál za Montreal? Corey Perry! Takže on dvakrát byl poražený Tampou ve finále, až se k ním nakonec přidal. S tím, že na druhou stranu musíme jako Perryho vyzdvihnout, protože Perry za mě hrál jako fakt moc pěkný hokej přes playoff a byl velice platným hráčem. On sice už není nejrychlejší, není nejpřesnější, nikdy to nebyl největší technik, jo, nikdy to nebyl ani nějaký úplně top sniper, není to nějaká super hvězda, což se na jednu stranu divím, protože on má, tuším, za nějakých 850 zápasů, má 800 bodů nebo za 830 odehraných zápasů celkem má ten počet bodů, co jsem říkal, což je za mě jako velice, velice dobrá bilance.
a vychází to na nějak, vychází to těsně pod jeden bod za zápas. To si děláš srandu, my se fakt počítáme do kaldru. Skinner za Pittsburgh nějaký, co má 95%, je na první příčce. Ale já reálně neznám nikoho z nich kromě nás, ale... Jako já nebudu lhát, ale tohle to je divný. EA, tohle to byste si jako mohli pečnout, já už hraju čtvrtou sezónu. Jako je hezký, že mám znova šanci na Calder, jo, já si ho rád doma na poličce vystavím, ale... Jako... nevím no, jako tohle to není úplně... fajn. Tak jak říkám, Perry jako za mě má určitě klobouček, protože ještě za Montreal hrál doslova za minimální mzdu. Měl nějaký úplně low contract, já myslím, že to bylo v rámci stovek tisíc, nikoli v rámci milionu, nevím přesně jak to bylo, já právě jak jsem si to četl ve zmiňovaném časopise X-Hockey, ne, že není to žádná placená spolupráce, ačkoliv bych velice rád, protože ten časopis se mi jako fakt líbí po prvním čísle, nebo po prvním dvou čísle, ještě teda mi zbývá pár stránek na dočtení, já si to nikdy nechci zlikvidovat úplně, obzvláště když další kousek vychází, bohužel až na konci září tuším, takže to si jako počkám hodně, hodně dlouho. Ale těším se na to zase, jako fakt se na to těším. A myslím si, že to bude stát za to. Ani jsem si nevšiml, že hrajeme přesilovku a už alespoň máme tu druhou třetinu, ale já jsem na sebe tak naštvaný, že jsem si nechal dát takovýhle laciný gólík, zrovna když jsme tam dokázali šoupnout takovýhle pěkný gól. Jinak, jako když to rozeberu dál v tom, co se NHL děje, může mi někdo sakramensky vysvětlit, co se to děje za trady, minimálně ty trady s těma brankářema, to je jako doslova tenhle ten ročník tradeů by se dal úplně v pohodě pojmenovat brankáři na cestách. To je, normálně by se takhle dal udělat i film, u kterého bych to mohl pojmenovat jako komedie, protože já to nepobírám. Já nepobírám ku příkladu Carolinu, která si vychová brankáře, který se předvede jako velice užitečný, má pěkný čísla, chytá dobře, wow, to bylo dobře do protipohybu, naštěstí tyčka. Ještě ty vlastní přesilovce, to není zrovna něco, co by mi udělalo radost. Prostě pustil Detroitu, za nic prostě, jak už jsem říkal, za Berniera, což nebudu lhát, jako Bernier je fajn brankář, vůbec není špatný, ale je to takový NHL průměr. A jej, tyčka, škoda. Jo, tak on to chytil ještě do tyčky. Aha, tak gratulka, tyho Vasi, pěkný zákrok, protože to rozhodně nebylo jednoduchý. A Big Cat se jako pěkně roztáhla teďka, nebudu lát. Ale... jo, pak ještě k tomu pustějí Mrázka do Toronta. Vezmou si Andersona, který mu dají víc, než prostě dostal Mrázek v Torontu. A prostě, já nevím, Anderson... jako já nechci být hnusný, Anderson je fajn brankář, měl jednu úplně skvělou dobu, ale ta doba byla, kdy hrál za Anaheim. Je to tuším první dán, který se dostal kdy do playoff, nejsem si tím teďka 100% jistý, ale... teďka je to v podstatě brankář, který ho nikdo nechce. Toronto nevědělo, co s ním, protože... jako mají teďka samozřejmě nováčka v bráně, který se docela slušně osvědčil přes playoff, ano, nebo ne přes playoff, přes základní sezónu, kde získal i rekord v počtu výher v řadě, kde mu teda jako i obrana dost pomohla, ale prostě o tom to je, jo, ten brankář je i v obraně, jako to o tom ani potom, jako můžete být nejlepší brankář, ale pokud prostě na vás 10krát za zápas projde 3 na nikoho, tak se můžete jít klouzat. A já se teďka asi taky půjdu klouzat, protože jako zrovna dát Tampě přesilovku, no není dobrá věc, jako Tampa je jeden z nejsilnějších týmů na přesilovkách, takže z toho opravdu nemám radost, ale vypadá to, že vyhazování jsme alespoň zvládli, ještě se nám podařilo pěkně vyhodit. Dobrá práce. Jo, takže jak říkám, já nechápu třeba Carolineu, která si nechala sebrat Nejdelkoviče, zbavila se i Mrázka. A poté Buffalo, nepobírám, že pustilo Ulmarka. Jako za mě osobně Ulmark byl právě asi jediná světlá stránka na Buffalo, protože chytal fakt fajn, jako ta
Buffalo nemá obranu, Buffalo nemá obranu, Buffalo nemá útok a jediný, co tam jakž tak šklapalo, tak byl právě ten brankář a myslím si, že ten brankář právě předváděl moc pěkný výkony. Wow, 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 wow. Duclair, jak ty jsi se dostal, ty putující hráč, pokud vím, tak ty jsi podepisoval s Floridou, ne, teďka za nějaký nízký kontrakt, tuším, že to bylo 820 tisíc na rok, což jako hele takhle, na NHL je to nízký kontrakt. Ale já bych za ty peníze byl rád. Hele, já jako mít 830 tisíc byt jen měsíčně je jako moc pěkný, to je jako moc pěkný. A na to, že si to vezmete dolarech, takže krát 20 přibližně, jo, říkám, záleží na kurzu. Tak jako to je, na naše poměry je to nádhera, nevím, kolik by mi to dělalo měsíčně, to bych to teďka musel stopnout a aj mrsknout do kalkulačky. Jo, dobrý, ten už byl naštěstí za bránou, ještě jsem do něj vrazil já sám, takže neměl šanci mi ho tam, neměl už vůbec žádnou šanci nám ho tam jakýmkoliv způsobem doklepnout, ale když si říkám, že bychom teďka střežili vedení 1-0, kdyby jsem nebyl osel. Jestli reálně půjdeme do prodloužení za stavu 1-1, tak já budu neskutečně naštvaný. Neskutečně naštvaný. O, jinak dál, o tradu s Flerym už se bavit nebudu, já se na to snažím nemyslet. Jako fakt se na to snažím nemyslet, jsem naštvaný. Flery teďka akorát oznámil, že půjde na Camp Chicago, tak to alespoň vypadá dobře. Pittsburgh říkal, že by ho, Pittsburgh jako tuším, že i říkal, že by ho vzal zpátky, ale za méně peněz, protože samozřejmě cap hit, že jo, jako těch 7 milionů prostě dost na hráče. Mají Crosbyho jako, což jako Crosby je za mě asi jeden z nejlepších kontraktů, co je jeden z nejlepších, říkám, ne nejlepší, ale Crosby tuším pobírá 7 milionů a pořád je to hodně kvalitní hráč, který má prostě silnou bodovou zásobu, jenom už se o něm zase tolik nemluví. Ale prostě body dává pořád, bránit umí, útočit umí, Crosby je prostě za mě skvělý hokejista. Ano, říká se Sidney the Kid, já tady to přízvisko nemám rád, ano, on je sice takovej trošičku v některých věcech trošičku řekněme více, když to přeženou ubrečenej, ale pořád velice kvalitní golman, jako rozhodně. Tak golman do prčic, pořád velice kvalitní hráč, pardon, jako přeřek, velký přeřek. Hodně velký přeřek. Na druhou stranu by to byl teda fenomenální golman, kdyby dával takovýhle body. Ale, jak říkám, no. A co mě třeba i strašně, ale jako fakt strašně mrzí, je fakt, že David Krejčí končí v Bostonu. Přitom si myslím, že to je prostě hráč, který na to pořád měl a který by se Bostonu hodil. Hodně lidí je z toho zklamaných, hodně lidí je z toho smutných, ať už prostě na český scéně, jasně. Na jednu stranu ho budeme moc pozorovat v extralize, to je fajn, ale já mám za to, že on pořád prostě na to NHL má. Prostě mám za to, že on se tam zrovna nestratí, že on na to pořád má, že on by to zvládnul, že by se mu tam i dalo věřit. A je to za mě prostě velká škoda. Prostě říkám. No a ty jo, ještě jaký byl ještě zajímavý trade za mě. Jo, pak jsem i koukal. Pak jako pořád i sleduju, jak to víceméně vypadá s Eichlem. Ohledně tradu. A já nevím popravdě, co si Buffalo všechno přeje, ale teďka co byla ta nabídka, první kolo v draftu, Georgiev. Pak ten ruský hráč, tuším ten Mladěs a ještě někdo. Já si myslím, že to byla adekvátní nabídka. Já si myslím, že to je akorát, ano, jako na jednu stranu. Jack Eichel je rozhodně jedním z top centrů NHL, jako o tom ani potom, jo, o tom jako nejsem proti. Ale vezmeme v potaz, že Eichel je jednak zraněný hráč. Druhá ho čeká náročná operace, po které se neví, jestli on vůbec bude hrát. Za třetí Buffalo nechce ani poskytnout jeho lékařskou zprávu, což prostě něčím smrdí. A chtějí prostě za to něco úplně extra MVP, nějakou absolutní topku, když prostě takhle evidentně něco schovávají a prostě to smrdí. Jo, a samozřejmě to je strašně velký risk pro ty ostatní kluby a tuším, že Minnesota má tak nějak zájem, největší zájem má asi Rangers, který jako teďka evidentně je hodně stižádostivý, protože některýma tradama si myslím, že si hodně pomohou, hlavně jsem rád, že podepsali Chytila, protože to by byla za mě taky velká škoda, kdyby ne. A jako u toho Buffalo,
Já myslím, že jim by to pomohlo, protože oni teďka draftli Odena Paura, že jo? Což vypadá jako velice kvalitní obránce, který by týmu mohl dost pomoct. Na druhou dostali by Georgieva, což je mladý golman, který má víceméně všechno před sebou. Buffalo by mu možná i právě prospělo, protože by se tam mohl rozchytat více. Je to hlavně mladý golman, takže se na něm dá hodně pracovat. Pak je tam mladý útočník, zrovna ten ruský, já si teďka nevybavuji jméno, protože jsem ho slyšel zatím jenom párkrát, který se taky může rozjet, ačkoliv u Rusů je to víceméně takový, že Rusové makaj, ale nesmíte jim dát peníze, protože pak to spadne. Neříkám, že je to takhle všude, Vasil je důkazem toho, že ne, Vasil bere tuším 8,5 nebo 9,5 milionu za rok, což jako on si to rozhodně zaslouží, protože hej, Big Cat tahá zákroky, nevím odkaď, prostě víme všichni, co je Vasil schopný vychytat, jakým způsobem chytal teďka playoff. A i minulý ročníky, takže tady asi není o čem. Ale jako myslím si, že to je že tohle to byla jako adekvátní nabídka za překopání týmu Buffalo. Jasně, jako tady pořád můžete říct, ale Eichel je lepší než tyhle. Ano, na jednu stranu, jenomže, jak říkám, jemu snižuje cenu ten zdravotní stav. Snižuje mu cenu to, že oni nechtějí ukázat jeho zdravotní kartu, protože se neví ani jak moc je to závažný, on už jako klidně nemusí vůbec nikdy hrát. Pak dál je mi ho líto, že oni mu takhle ničej kariéru, protože to prostě tým, kde to nejde. Ale další mínus, jako pro ně, a jako v podstatě co by mělo posílit ten trade je, že Eichel dává sakramensky najevo, že za Buffalo nechce hrát. Dává to najevo snad při každý tiskovce. Ku příkladu, pěkný save. Jako chytáme fakt dobře, jako o to víc mě štve, že jsem tam dostal toho jednoho fíka, no. Jako asi jsem se fakt připravil čistý, tak budu naštvaný, no. Ale mě nám se nedaří vyzrát na Big Cat. Ještě, že já jsem něco říkal. Dobře, že jsem to říkal. Jako výborná trefa, ty kráso, půl vteřině před koncem. Tyler Seguin, výborně. Výborně. Vajerovej Tyler Seguin, jako šlo vidět, že tuhle sezónu neskutečně chyběl Dallasu. A mě by jenom zajímalo, jestli musel právě ty rehabilitace celkové, protože ono tam bylo jako opravdu špatně. A teďka už se snad hodí dokupy, protože jako další velice kvalitní hráč, který si myslím, že Boston si ho měl nechat. Jako zatím si taky víceméně stojím. Ale jako... No, 16 k 23, jako, já si připadnu celé ostřelovaný, no. Beat the Thunder. Teďka nevím, čem jsem mluvil. Jo, by mě víceméně jenom zajímalo, jestli právě, protože by musel být 100% nákladná, jestli mu to hradil tým, nebo mu nějakým způsobem pomohl, nebo musel všechno hradit z vlastní kapsy, přece jsem Amerika, jako tam prostě zdravotní pojištění EE, nebo nevím, jako jestli si takhle sportovci platí, pro ně by to bylo asi rozhodně lepší. Ale, jak říkám, nevím. A tak, no tyhle prčic, ještě o něčem jsem chtěl mluvit, něco jsem měl nakousnutý. Mám to. Já jsem si vůbec nebyl jistý, kde je teďka kotouč, jak už jsem si jako říkal, jestli se budu roztahovat, nebudu se roztahovat, jenom jsem držel trojuhelník, ať to už tak přikrému, nám tam asi trošičku hopsal. Jo, výborně, máme vyhraný v hazování, no, tak výborně, krásně jsi to předal. Krásně si předal Kučerovi. Wow. Pěkný přestřel, pěkný přepal, nezlobím se, taková schovaná střela, to mohlo být dost nebezpečný. Ale, o čem jsem sakra ještě mluvil, no o Krejčím jsem mluvil, to je mi jako fakt líto. Jo, ještě k tomu Eichlovi jsem se chtěl vrátit. Tak on jako i sám říkal nějak půl roku zpátky, že půjde kamkoliv, hlavně aby vypadl z téhle díry, když vynechám vulgarizmy. Teďka nedávno říkal, že byl díky Buffalo. Ty krásu, tohle byla škoda, tam byl ten prostor. Teďka říkal, že i díky Buffalo byl dobře připravený na karanténu, protože díky nim je zvyklý na to být sám, protože na ledě hraje sám, samozřejmě jakhle reference. Což jako, já si myslím, že on musí dělat neskutečně mizernou atmosféru v té šatně. A nejenom v šatně, ale prostě na trénincích, já myslím, že to prostě není dobrý a tím spíš by měli jakoby chovat a na to se zbavit. Je možný, že to bude i jeho taktika samozřejmě, aby to trošičku připomohlo,
Ale je pravda, že tady to se nikdy táhne, protože jak dlouho tohleto trvalo Linemu, než se konečně dostali nám. Nevím, jestli si úplně pomohl tím Kolobusem, jako teďka, když už tam nebude Tortorella, tak určitě, protože já prostě nevím, já nevím, jako co, možná, že Tortorella v tom viděl nějaký smysl, možná, že přesně takovýho útočníka potřeboval, ale nechápu, proč prostě ze snajpera a z někoho, kdo má prostě jasný talent a je jasně založený a vyhovuje mu hraní do útoku, kdy prostě je to snajper, je to skvělý střelec. Prostě z něho udělat obraný útočník a já jako prostě to nepobírám, proč prostě vymazat něčí potenciál. To je jako si říct, hele, Vasil sice chytá fajn, ale my bychom teďka potřebovali útočníka, tak si vem hokejku a jdi hrát. Jo, by the way, Vasilevský předtím než chytal, tak hrál v útoku, jo, a jako prej nebyl vůbec špatný, ale víc ho lákalo zastavování puků. A myslím si, že i jeho bratr právě je útočník a ten hraje v KHL, takže jako skutku hokejová rodina. Jenom jako jsem rád, že budeme mít teďka přesilovku, toho bychom mohli zúročit, protože jenom jednobrankový náskok je malinký, ale i tak aspoň něco. Dvě minutky pro nás, nezlobím se. Bude snad trošičku klidu, budeme tlačit my. Když ho tam šoupneme, budu jedině rád. Jsme jednu přesilovku měli, dali jsme pouze 3 střely, byla nevyužitá. Pěkná teč, škoda, že Vasilovi přímo do hrudi. No jo, vlastně já jsem chtěl ještě i mluvit se na naše oblíbené téma v rámci NHL 22. A to, že se myslím, nemusíme zatím vůbec stresovat na tom, že by nemusel být, protože když se podíváme, jak to bylo s 21, tak tam trailer byl tuším někdy v půlce nebo na konci srpna, takže bych se nedivil, kdyby to dopadlo úplně stejně a hra samotná vycházela tuším někdy v říjnu, takže jakmile nebudeme mít do půlky září trailer ani, tak si myslím, že už jako s tím můžeme přestat počítat, nebo že se můžeme začít alespoň strachovat. A zase jako na druhou stranu, že by se stalo, že by EA vydal NHLka bez traileru, tomu nevěřím. Tomu nevěřím, protože by to bylo určitě kontraproduktivní. Výborně! Tyler Seguin druhý gol dneska, skvělá přihrávka, výborně trefeno. Tady by se musel Vasil hodně otáčet, aby tohle zvládal pokrýt, ale výborná práce pro nás, jako výborně, ten útok šlape. Jsem rád, musím říct, že změna vůbec není špatná. Tyba, Tyler měl tady teďka trošičku creepy úsměv, nebudu lhát, to bylo hodně hnusný. Strašně nepřirozený. Ale jo, jako jsem rád, že aspoň ti takhle zahrajeme za jiný tým, že jo, máme nějakou tu českou stopu ve svém týmu, což jsme měli teda i předtím, že jo, Filip chytil, teďka máme Voráčka. Voráček taky tradenutej, zpátky do Columbusu, což jako Philadelphia jako budíš, ale taky je to hráč, který tam byl jak dlouho, je to kvalitní hráč ještě pořád, wow! Tohle jako bylo dost nebezpečné, jako tady se mi ani nestíhala otáčet kamera, bylo to dopředu, dozadu. Tyler, hezká stahovačka, no, a pak to zazdí takovouhle přihrávku, kdy to ještě přidá Kučerovovi, že jo, jedné z nejhorších možných variant. Chci mám něco z toho vykřešou, jestli tam bude nějaká střela, tuším přihrávka, a teďka střela. Držím, rozhodně držím. A komentátoři nás chválí, že máme dobrou úspěšnost zákroku, ale taky boreť by ne, jako daří se nám, mohli jsme taky držet čistý konto, kdyby se nebyl absolutní vocas. Jako štve mě to, jako fakt mě to štve, absolutní kick jsem udělal. Neskutečný kick jsem udělal, a to jako kdybych nebyl poučený už z dřívejších chyb. Trenér nám zase píše, nic si nedovolme, tradice, že jo, jako. Ono to totiž záleží 100% na mě, že jo, protože já vlastně rád pouštím góly, tak jsem rád teďka trenér, že jste mi to zatrh. Protože já už jsem si jako říkal, hele, tady vám dám gól, jako jen tak, jako jestli chcete, hele, pojďte si vystřelit, jako. Teďka by tam byla gólovka a já bych vám ji ani neukázal. A do prčic, tohoto se mi nelíbí, ne, a pryč. Wow, ještě jsme přihráli dobře. A škoda, kdyby z toho byla gólovka, jak jsme aspoň mohli získat asistenci. By byla paráda, koukám, že ani Vasil jako nechce tu hru zrovna dvakrát zdržovat, takže jakmile může rozehrávat, tak rozehrává, to jsem rád. Wow, tady už jsem viděl tu míchačku a byl jsem z toho dosti nervózní.
Tak, takhle jenom bruslí vždycky k tyčce, protože kdyby byla přihrávka před bránou, tak ať jsem ready. Se mi začíná osvědčovat více a více, takovéhle řekněme detaily. Zase zvědavý, jak ve 22 se bude chytat, jakým způsobem. No, jak moc jiný to bude. Na druhou stranu ještě, jak jsem říkal, EA kdyby nevydal trailer a prostě vydal samostatnou hru, která řekněme, že by vypadala, která řekněme, že by jela pořád na starém engineu. Tak, jako, myslím si, že by to mělo mnohem horší prodej ještě než 20 jedničky, protože lidi by si mysleli, že mají úplně stejnou hru, jenom s novýma soupiskama. Přesně jako to bylo na staré konzole s NHL 15. A jako 15 se prostě celkově berou jako asi nejhorší NHL, který prostě byly. Tam bylo hlavně i nejhorší, wow, tak tohle to bylo hodně close. Tam bylo asi samozřejmě nejhorší to, že přišli samozřejmě po 14, že jo, s tím, že 14 jsou asi nejlepší NHLka za hodně dlouhou dobu, jako, za jako fakt hodně dlouhou dobu zdaleka nejlepší NHLka. 14 jako byly fakt superový v hodně směrech, jo, bylo tam Live the Life, který bylo trošičku zlepšený na kariéra, wow! Nádherný přečíslení, výborná přihrávka a Jacob Voráček si tam taky střílí. No Jacob Voráček, sakra, proč tam dávám ten anglický akcent. Moje chyba, pardon. Co se týče hokeje, tak jsem ještě relativně hrdý Čech, ačkoliv náš hokej jde bohužel dolů. Jo, vlastně jsem chtěl ještě i, mě napadá teďka další trade. A to je do prčic! Tohle byla škoda, tyba, my jsme měli výbornou úspěšnost. Jako fakt hodně dobrou. Jako, no, tady je to přesně ono, no, já nejsem úplně jenom bruslí u té tyčky a... Ale on to trefil zase skvěle, jako, i když je možné, bych tam byl, takže by mě trefil přímo do betonu. Ale jako na tuhle tu situaci zareagovat, jako, to nemůžu mít Golmanovi za zlý, prostě. One-timer z takovýhle blízkosti, skvěle trefenej, nic ve zlým. Jako, nedá se nic. Já dneska mluvím jako absolutní tatar. Já si dám jenom pivo, já si dám kousek piva. A mluvím jako absolutní tatar a negramot zároveň. Tahle epizoda bude opět stát za to, ale zase dlouho jsem vám nedal NHLka, teďka už nebudou vycházet tak často. Už jenom z toho důvodu, že nejdeme playoff, já se snažím to i trošičku grindit bokem, takže... Headman, pěkná trefa, pěkná střela, jako ten se s tím moc jako nepáral, prostě to tam narval a doufal, že to tam proletí, my jsme naštěstí podrželi, aspoň máme ještě dvoubrankový náskok stále. No a jako osobně jako Vegas, abych pravdu řekl, tak Vegas u mě skončili tím, co udělali Flerimu, prostě už jenom tím, jako já jsem měl rád Vegas jenom kvůli Flerimu, jako Flery byl hlavní důvod, líbí se mi ty drezy, líbí se mi to logo, líbí se mi ta arena, jo, to byly jako další benefity, ale teďka prostě ten největší aspekt, proč jsem měl Vegas rád, Flery, tak to je pryč. Mě vyměnili ještě prostě tak blbě, takovým hnusným způsobem, já chápu, že to je business. Ale prostě do prčic, jako když už tady si hokejový kluby hrajou na bůh ví jakou neskutečnou lidskost, nosí LGBTQ drezy a jak strašně podporují tyhle ty menšiny a jak jsou proti rasismu a bla bla bla, což jsou prostě teďka hodně komentovaný problémy, bo hodně diskutovaný problémy. Jo, prostě hrajou si na velký svatoušky a pak už dělají tohle. Jako sorry, ale tím jako se úplně podřadíte, tím se prostě úplně schudíte, ale totál. Jako pardon, ale to je strašný. A jak málo stačí jeden trade, hlavně ani nechápu, že třeba pustili Reevese. Jako já myslím, že zrovna mít Reevese je přesně ten hráč, který ho potřebuje každý tým. Už jenom z toho důvodu, že je otravnej, umí si získat respekt. Nechcete se s ním pustit do křížku, prostě pořád ještě tady i tady ta strana toho hokeje, už tady sice nemáme ty velký bitkaře, který prostě měli svůj účel, vždycky někoho zrušit. Ale prostě je to pořád takový, řekněme, možná i malinko přežitek, ale je to prostě pořád tam výborná přihrávka. Tyler Seguin si šel pro hat-trick! Výborná práce na půdě Tampy, přesně tak. Nádherně, jako pěkná přihrávka, tady zase musím vychválit přihrávajícího hráče, nevím, kdo přihrával, že to nehodil na sebe, jo, to byl Giordiano? Jo, Guardi... Gurianov, jasně.
Tak ho, hele, tam, on to mohl zazdít sám. On to tam mohl napinknout sám, ale našel si Sagina, přihrál mu to a... Krásný hat-trick, jako krásný hat-trick, takže gratulka Tylerovi, Tyleru 100% první hvězda dnešního utkání. Já jestli budu mezi hvězdama, tak se budu ještě docela se divit. Nebo takhle, já budu rád, ale vzhledem k tomu jsme dali 5 gólů, já mám 2 ve své brance, tak si nemyslím úplně. Ale zase mohlo by to tam být, ještě bych se teda nezlobil za 1-2 zákroky, protože jsme dostali jednou z posledních. Tak teďka nemůžeme ani Seginovi nadávat za to, že by dal hat-trick do prázdné brány, protože on si to, on se dostal k Vasilovi a hele, pic nad lapačku, nazdar. Wow, wow, tohle byl jako moc pěkný gol, tohle to bylo hodně hezky vyřešený a jako podle toho, jak se tam kotouč třepotal ve vzduchu, tak si troufám i říct, že Vasil tečoval, ale bylo mu to vedení k ničemu. No a Voráček. Voráček asistence, skvělá práce, ale jako čučím. A jak říkám, u toho Reevese, já nejsem schopný dneska nic říct na jeden zátah. U toho Reevese je to za mě škoda, do Rangers, jak říkám, Rangers hodně posilujou, jsem na ně teďka zira, i to playoff by rád mohli. A nevím, jestli Stanley Cup, uvidíme, jak jim to bude celkově klapat, ale jak říkám, Reevese je škoda. A máme to tam, dámy a páni, máme to tam, ještě jsme si dali takhle dva late game zákroky. Kdy už tam Pyram tak nějak zkoušela, jestli náhodou ještě nesníží, nebo jestli hráči nezískají nějaký ten bod, ale je to tam, je tam další výhra pro nás. Tohle to už je v podstatě jenom série Road to Vezina, nevím, jestli je vůbec možnost získat Vezinu jako dvojka. Paráda, jsme třetí hvězdou utkání, to je dobrý, 1.30. Máme 94% úspěšnost, takže se ještě trošičku vyhoupnu. Protože já mám nějaký 93,3 tuším. Merchesault 0+3, no, prostě další můj hráč z Vegas. Ono už teďka hlavně ve Vegas i z toho původního manšaftu jsou jenom 4 hráči. A já jsem zvědavej, jak se to vyvrbí dál a nevím, no, jako nevím, co si o Vegas teďka myslet. Jo, a krása, Sagan, 5-bodový večer. Wow. Jako skvělá práce, gratulka, Tylere, gratulka. Jsme rádi, že to máme zpátky. Jsme rádi, že to máme zpátky, teď se nám budeš opravdu hodit. Však máme naštěstí hotovo pro dnešek, já tady tu epizodku utnu, vydám vám God of War pro dnešek. Tohle to budete mít na zítra, takže to možná nám renderovat. Půjdu se na chvíli učit, no, a pak si zase něco sám zahraju bokem, ale uvidíme ještě, jak se to celý ještě vyvrbí, možná se nedostanu k ničemu. No, tyjo, krásných 50 do plusu, jako hele, my se za tu sezonu nestaneme jedničkou 100%. Škoda tam toho jednoho gólu, jako takhle, oni byli v podstatě oba dva chytatelný, v podstatě, jako kdybych, ale to bych musel být úplně perfektní. Ale jsem spokojený s dnešním výkonem, jako mohli jsme mít teda znatelně lepší úspěšnost, možná jsme mohli být i první hvězdou utkání, kdyby Hardy nebyl osel, že jo, samozřejmě nám pořád neleze ten odkaz, protože prostě proč by nám lezl, že jo. Ajaj, hele, Tyler, tak schválně, co nám poví Tyler, jde se chlubit tím, že dal 5 bodů. Tomasi, pár kluků jde dneska do muzea, jedeš taky? A jo, jdem, budem hodný. A paráda, Tomasi, kluci zbožňují, kdy se k nám připojíš. Proč tam nenapsali něco, jako kluci budou rádi, když se k nám přidáš, tohle to, co říká, to zní tak strašně retardovaně, to zní tak strašně blbě. Tak jo, no dáme si jasně, že jo, jasně, zbývá nám jenom přijít na to, kdo to zaplatí, jasně, že jo, nemůže každý zaplatit sám za sebe. Já to prostě budu vychcanej, já řeknu, to se uvidí, až budeme všichni na místě. Nazdár, jako je to $200, ale hej, já si tady šetřím na bydlení, ty tady vyděláváš neskutečný balík, ale když dobře, já teda jako dvojka beru 7 milionů, jo, takže to není taky úplně nejnižší částka, ale... No, není to zase úplně nějak nejhorší, 702, se schválně jenom podívám, na koho se dostanu dalšího, my máme takhle dvě tampy v řadě. Budu mít určitě toho, ne. Jo, hele, já chytám ob zápas, takže já jako jsem docela slušně vytížený a
ten posun nebude tak velký. I když už máme 6. listopadu, by to se nemusela být úplně tak sakramensky dlouhá, no a vidíte, úplně nádhera, ne? Už máme asi milion na účtě, protože nám to chodí, tuším, každý týden. Chodí kousek vyplaty, nebo každý dva týdny, já se nejsem úplně jistý, takže ty peníze rostou docela rychle a za chvíli mám na bejvák, takže... Takže se můžu jedině těšit, já se tady v rychlosti uložím. No, každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo. V případě, že ano, nezapomeň zanechat like, po případě odběr. Dole v popisku máte odkaz na můj Instagram, kam se určitě přidejte, protože dávám různé ankety. Sem tam si s někým z vás píšu výhradně na Instagram, jak mám napíšete na Facebook, je větší šance, že už vám neodepíšu, protože já ten Facebook jako... Fakt tam skoro vůbec nejsem, na rozdíl od Instagramu, kam lezu hodně, už jenom kvůli tradům, novým informacím ohledně hokeje a tak dále. A jak říkám, dávám storyčka, já víc než příspěvky dávám storyčka, takže čím dřív se přidáte, tím víc toho vidíte, tím víc se budete vědět, co se děje. A jo, samozřejmě dole ještě PayPal, jak bych zmínil, Facebooková stránka nebo Patreon. No, každopádně, dámy a pánové, tohle to bude pro dnešní epizodku vše. Já jsem velice rád, že jste se na ní podívali. Doufám, že se vám ještě jednou líbila. A jo, ještě jednou nahoďte tam ten odběr, pokud nemáte. Samozřejmě like, jak jsem říkal. A uvidíme se zase u nějakého toho dalšího počinu. Tudíž zdarec.